Větrná elektrárna. Jo, jednou bych chtěl vylézt na tu větrnou elektrárnu. Já taky, já bych chtěl být na komín třeba, bych chtěl být, udělat tam timelapsy a pofotit. A... Ty to máš sekvenci, jo? Ty krása. To bude luxusní záběr. Trošku oklepanej. No, ještě takhle. Jo, jste si vyměnili boty. Dobře, tam byl ten náznak tady. Ne, protože tam byla zima, tady je teplo. Ne, pravda. Tam mě teda byla zima, tady dobře. Než oni, to musím uznat. Oni tam mají na hovno sedačky, to by vidět úplně. Jo. Mají taky lavice jenom. Už se tam nevleze. To je pohodička, že? Po 14 hodinové jízdě. Klasika. Jo, konečně to sedíte. Taková dřina to byla, že? Jo, jo, to jo. Tady. Já jsem 12.18. Co? No? Sousedé. Je ráno, další den. A hoši, už se lidí. Hotel pak luxusní. Ahoj, už jste po snídaní? No, čo? Brzo. Dobrý. Jo, super. Tak já to teď. Páno! Oh.
jak se tady líbilo? Co? Jak se tady líbilo? Co si říkáš? Ale jo. Dobrý jo. Takže to bylo všechno k reportu. Jo, makro sám sebe. Co děláš? Natáčím, ne? Good evening. Good evening, everybody. We have to... How are you doing? Everybody okay? And as you know, we are a part of a bigger competition with family, you can say. Not a competition, but a family. And we have people from the Czech Republic. What did you say? Because it's one team. You can't have a competition. But they won an international competition in the Czech Republic. And we said, if they won in the Czech Republic, we invite them to come here and make it a showcase. They had a silver medal with 55 points. May I ask you to give them the medal? Everybody there, you can come around a bit. This way. Let me tell you, the winner of ICT is the Czech Republic. First picture. Thank you very much. Zlatka, je to tam. The stage will be filled up because Green John is one of the
Wilders, which are already mentioned, and which I'd like to thank with an applause for all the things they have done, because it was a hard job, but I think we did a wonderful job, and I want to thank you. Je to ono, nebo ne? Tak to rozpadne. Tam nic tam stojí. Zaplatila jsem na tohle jenom parkovné. Prostě jo. Víte, co povíte, pane Všelík? Ne, pučba. Ne. Kam teďka jedeme třeba? Nevím. Já prostě nevím, kam jedem. A těšíte se? Ne. Vlaky už jsme viděli a můžeme jít zpátky. Neprodali nám lístky! Bečva! Bečva! Ahoj Bečva! Se máme hodit ty mobily? Někam chodí a mají tu kameru za ramenem. Vítejte v Amsterdamu, pojďte za mnou. A tady vidíte nějakou budovu, o které nevím absolutně vůbec nic. Nevím, kde jsme, nevím, co tady děláme, a je tady kosa jak v prdeli. Mám, že v prdeli asi zima nebude. Ty vole, teďka jsi mi zkazil další záběr. Tak to, hej, odstraňuji toho zvuk. Ještě. Ty jo. Ticho, pojď. Co bychom říkali o našem skvělým panu učitelem třídním, tyjo? Jo, nikdo tady nechal. Thank you.
natáčí, tak to je zjistil. Co ty teďka chtěla říct? Takový mafián. Ukaž si travu. Tam jsou sendvič. Hej hoši, ale zase se natáčí, jo? Tak jsme jí se řekli. Já jenom pozdravím tě jenom předu, ať to zase musí smazat. Dobrý den, jsem Ký. Nazdar! Nazdar! Vy vykryjete záda? No. To no. Vy jste byli? Na Albertu. Všude. Tam na té straně, tam na té straně, tam na té straně. Kavárně. Tady jsme si kacur. Takže budeme stavit někde mekáči třeba, ne? Pojedeme. Hej, já natáčím. Zdraví. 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 Hej, nechte, to je srebrná zdraví. Třeba ruka. Co chceš? Chceš jen tak vyhodit? Jako bych ten trávy měl dost. Aha, přesně tak. Tě 2 kila. Co to je? Hej, Petře? Já. Yeah. Už tak mi...